skończyła szkoła. No. A w Pulce Kopce tu szkołku, to na hovno úplně. Máš přibliženého fest? Normálně. Nevadí. Tak. Pěkně. Kobros. Na řezáčku pěkně. Okay. Co tam dělá? Musíla se zvět holky, ne ještě? Nebo už jede? Nevím, jestli to on, ne, zase ne, to by asi nejel, to není určitě on ten, co jede, určitě on ničem. Teďka se rozjel. Jo. Teď se ozbýchává. Jo. Nazar! Yeah,